Čau lidi, vidíte u našeho videa, tak byla Vojta. Čauky. A dneska je to zase z Bungru. Se můžete podívat. Dneska budeme pokračovat. Zrovna se tady zahřebíkováváme prkínka a připravujeme se na potom. Tady se takhle rozdělujeme na dvě hromádky, kde máme ty tlustější a ty slabší. Pak tady máme nějaký ty palety a tady už se nám rýsuje ta zeď. Možná jsem říkal, že už to vypadá takhle pěkně, ta zeď, což takhle by měl vypadat celý bunker, pokud budeme mít dostatek tady těch pekínek. Právě se tady už jako připravujeme, ještě nějaký máme tam vzadu, takže si je samozřejmě přineseme. Teď to jdem zahřebíkovat, přinesem si sem další a budeme v tom pokračovat. A máme tam ale taky ještě takovýhle trámky, který vlastně potom budeme dávat sem na tuto stranu té palety, aby jsme tam na to mohli našoupnout tu druhou. Takže to tam našoupnem, pak to celý zvednem a přihřebíkujem to. Takže, nebo přivrtáme to spíš. A budeme už tady stavět pomalu ty zdi. Tady taky a tady jsem to vymyslel. Tady bych udělal tu tebe. Tady bych udělal tuhle tu stěnu. Takhle. A pak máme. Uděláme napřed první patro, pak druhý patro. Uvidíme. A v plánu potom tady dát takhle palety, tady udělat mezeru a tady dokončit ke stromu, že tady bude vchod tady uprostřed a tady vlastně bude takovýhle vchod tadyhle u toho stromu právě tam na tu hlávku. Tak jo, my se jdem do toho pustit a pak se nám ozveme. Tak jsem vzadu a máme tady tu malou hromádku prkínek, kterou budu muset přinést tam na bunkr. Pak tady máme ještě pár palet, ty ten taky donesu, ale jakmile si to tam uklidíme, takže napřed ty prkínka a pak sem tam doskládám ty palety. Možná, jo, tuhle ty palety, tady tuhle to je šikma, jo, tu potom dáme ještě tak nahoru, ale máme tam ještě takovýhle palety, že bychom vyhřebíkovali a použili je právě na tady ty tlustější, tady tu bych vyhřebíkoval možná. Uvidíme, pokud nám vyjdou prkínka aspoň tady na tu stěnu, takže jo. Jdu nosit a ozvem se vám, až budem na bungru. Tak jo, máme tady takovou malinkatou hromádku a jdem se ní pustit, no, bude to chvíli trvat, protože jich tam bylo víc, než jsem myslel, že jich je tam. Ale jdem se to pustit, takže dáme kouzlo. Tady kouzlo. 3, 2, 1. Tadadadam. Kouzlo hotovo. Prkínka jsou tady. Zbytek rozbitých prkínek je tady, plus tady máme takový ty kůry, co jsme měli dřív tady nahoře jakoby stěnu, takže to máme teď tam schovaný. Jinak teď máme v plánu, že se pustíme do toho že se budeme dávat zase ty prkínka na to, ať si připravíme další dvě palety. Pokud to vyjde. Ať je tady máme připravený už. Nebo respektive co nejvíc jich zkusíme připravit. Aby jsme pak jenom mohli stavět, takže si teď tady jdu připravit nějakou paletu a dám si ji sem a budem tam dávat ty prkínka. Takže už jsme tady zešroubovali jednu paletu. Určitě se vrhneme ještě na nějakou, vejde se tam 12 prkínek, což znamená, že ještě teoreticky dvě palety bychom tam mohli našroubovat. My teď tady přineseme tady ty kufry tam, ať tu máme víc místa a ty palety, které budeme potřebovat, dáme sem. A
tuhle ty palety dáme tam, ať to můžeme potom celý položit. Jinak zatím si myslím, že je to dobrý a zkusíme ty palety sešroubovat 4 dohromady a pak to celý postavit, celý ty 4 palety nahoru. Uvidíme, jak to půjde, ale myslím si, že by to teoreticky mohlo jít nějak normálně. Takže se na to vrhneme a uvidíme. Tak máme sešroubováno. Šlo to docela blbě, ale nakonec je to sešroubovaný, takže ty dvě máme sešroubovaný. Teď sem přijáme, ještě jednou uděláme a přijáme si sem i tu druhou a dáme tam trámky a spojíme je těma trámkama, takže to bude možná trošku jednodušší. Uvidíme, se bude fungovat, tady to bude muset uříznout, ať nám to tam nečouhá. A jdeme na to. Tak jo, já tady mám teď připravený tady ten trámek, takže se dám na půl a pak jeden dám sem, druhý sem a nabouchám to sem do té palety. Pak si připravíme ještě jednu, dám tam ty prkínka, zašroubuje a dám sem i druhou, což bude docela těžký, ale jdeme na to. Tak mám připraveno, teď to akorát přišroubuju, aby mi to potom neujelo, jakmile to budu dávat tam. A zkusím to tam dát, uvidím, jestli půjde, protože prvé mi to tam nešlo, takže to zkusím a uvidíme. Tak připraveno, teď už je tam jenom to tlouc, což bude ta nejtěžší část tady z toho, protože to jde fakt pomalu, ale myslím si, že to bude peckový jako. Tak, ještě si pro vás mám takovou otázku. Napište mi to do komentářů, jak se jmenuje tady ta věc. No jenom napište do komentářů, kdo to ví, co tohle je. Mě by to zajímalo, protože moc lidí to neví, takže schválně. Tady hotovou paletu, což je dobrý a teď tady zkusím doklepat tady to a zároveň tam přidat tady to. Ještě předtím budu muset říznout tady ty kousky, aby mi tam nepřijde, nebo dobrý, kdyby to tam bylo, takže to jdu uříznout, zkusit to dát sem, uříznout si trámek a hodkou. Trámky už jsem si uříz, tady ty prkínka taky, kromě tady těch dvou, ale tam už nedošahnu, takže si tu paletu budu muset dát sem, abych tam mohl došahnout. Jinak jako myslím si, že dneska jsme to udělali docela dost už, ale ještě nekončíme. Tak, připraveno.
Tuto tam budu ještě muset trošičku zatlouct, ať můžu potom už jenom klepat. Jinak, to je přivrtáno, i ty trámky jsou přivrtané, což je dobrý, a pak to tady budu muset takrát naklepat. Uvidím, jak to bude těžký, jestli to zvednu vůbec, ale myslím si, že bych 4 palety mohl zvednout. Tak uvidíme. Takhle to pro dnešek bude všechno, takže můžete dát like, můžete odběr, sdílet a mějte se. Zarec.